Na světě platí několik pravidel. Jedno z nich třeba říká, že zavděčit se úplně všem lidem na světě prostě nedokáže nikdo a i ti ultimátní sympatiáci jednoduše najdou pár hejtrů. Pak se taky říká, že když nemáš hejtry, tak vlastně nikoho nezajímáš a být tu a tam kritizován je tedy dobrý pro tvůj osobní růst. No, jenže my se dneska podíváme na tu opačnou stranu spektra a do světa fotbalu. Tohle jsou fotbalisti, které nenávidí opravdu hodně, hodně lidí. Stát se nenáviděným fotbalistou, to jde vlastně relativně rychle. Častokrát stačí pár bulvárních titulků, nevhodné gesto nebo komentář na veřejnosti, nebo chyba na trávníku. A masivní nevole fotbalových fanoušků je na světě. Své o tom rozhodně ví Loris Karius, německý brankář, na kterého spoléhal jeho krajan, trenér Jürgen Klopp při budování nového Liverpoolu. Stačil ale jediný zápas a možná slibná kariéra zmizela v prachu. Anglický tým se v roce 2018 probojoval až do finále Ligy mistrů proti Realu Madrid, kde ale prohrál 1-3 po dvou velkých minelách Lorise Kariuse. Před prvním gólem vyhodil míč přímo na kopačku Karima Benzemy, od kterého se následně odrazil do odkryté brány. Při třetím gólu Realu pak propustil střelu Garetha Balea z téměř 40-metrové vzdálenosti. Po zápase se sice v slzách omlouval fanouškům Liverpoolu, ani to ale nezabránilo následným výhruškám smrti, směřující od fotbalových fanoušků z celého světa na jeho osobu a také na jeho rodinu. Později se nicméně ukázalo, že v úvodu zápasu po srážce se Sergio Ramosem utrpěl Karius lehčí otřes mozku, takže následné chyby mohly být ovlivněny právě tímto incidentem. Nicméně kariéra tohoto brankáře nabrala sestupnou tendenci a fanoušci mu dodnes nemůžou přijít na jméno. Milovaný muž na Santiago Bernabeu to byl po celou řadu let obránce Sergio Ramos. Tenhle pořízek byl ochotný pro výhru udělat opravdu cokoliv a podle toho to taky častokrát na trávníku vypadalo. Tvrdé zákroky, neustálé provokace a posměšky, tím vším dokázal vyprovokovat hráče i fanoušky soupeřů. A tak se není čemu divit, že i Ramos se směle může zařadit mezi fotbalisty s početným zástupem těch, kteří ho nemůžou ani vidět. Od přelomu tisíciletí nikdo v evropském fotbale nedostal více červených karet než právě Ramos. Mít ho ale ve svém klubu muselo být velkou výsadou, protože hráč na vrcholu své kariéry to byl prostě vynikající. Pro tvrdou hru si porci nenávisti vysloužili i další obránci, třeba Pepe z Realu Madrid nebo barcelonský Piqué, který k tomu přidal i pár bulvárních aférek nebo specifické politické názory. A pak třeba i John Terry z londýnské Chelsea. Vedle tvrdých zákroků proti útočníkům Manchesteru, Liverpoolu nebo Arsenalu, to ale bylo i kvůli porušení takzvaného brokoudu, který říká, že kámošova holka je prostě tabu. No, tak pro Johna Terryho evidentně ne. Jeho románek s přítelkyní Wayna Bridge, Vanessou Petoncel, mu na společenské image rozhodně nepřidala. O to hůř, že skončila otěhotněním a potratem, na který ji Terry donutil jít. Později se sice přišlo na to, že tím pravým viníkem mohla být spíše Vanessa, která to vedle Bridge a Terryho táhla i s dalšími fotbalisty. Pověst kapitána Chelsea už ale byla pošpiněna, čemuž nepomohly ani rasistické urážky na adresu Antona Ferdinanda nebo opilecká extempore. A když pak z Liverpoolu za nepěkných okolností odcházel tehdy oblíbený Fernando Torres právě do Chelsea, zpíval o něm celý Anfield na rozloučenou. Goes to Chelsea, ruins his life. We hope John Terry fucks your wife. Vztahy a interakce se ženami pokřivily pověst i dalším fotbalistům. Mauro Icardi a Maxi López byli spoluhráči, byli blízkými přáteli, co spolu jezdili na dovolené, tedy až do té doby, než Mauro ulítl s Maxiho ženou a matkou jeho tří dětí, Vandou Narou. Pár měsíců po rozvodu s Lópezem se Vanda provdala právě za Icardiho. Později si argentinský útočník nechal vytetovat jména Lópezových dětí na své tělo, čímž veřejnost pobouřil ještě víc. A s oblíbence Vyvrhelem se během několika dní stal i Mason Greenwood. V budoucnu se měl tenhle kluk stát jasnou hvězdou Manchester United, stačilo ale nařčení ze sexuálního napadení a jeho kariéra se rázem obrátila vzhůru nohama, stejně jako jeho popularita u fanoušků. Greenwood přišel o deal s Nikem, hrozil mu vězení a s tím přišel i konec Manchester United. Když zůstaneme v Anglii, více odpůrců než podporovatelů má rozhodně i Harry Maguire. Koupený na Old Trafford za 80 milionů liber, tedy za tehdy nejvyšší přestupovou částku za obránce, měl zpočátku celou řadu fanoušků. V Hullu i Leicesteru hrál skvěle a v dresu United se měl stát následovníkem skvělého Ria Ferdinanda. Za národní tým se mu také dařilo, třeba na Euro 2020 a také celý předchozí ročník v Manchesteru byly jeho výkony v celku kvalitní. O rok později ale na klubové úrovni zapsal o polovinu horší čísla a na internetu se z něj stal pravidelný terč vtipů. Jeho výkony měl
měli sestupnou tendenci. Jakoby s každou další chybou na hřišti přicházel o sebevědomí a právě kvůli tomu dělal další a další chyby. A na jeho morálce nepřidalo ani bučení fanoušků, ať už těch v dresu rudých ďáblů, tak těch, kteří se přišli podívat na zápas Anglie. Nevole fanoušků z výkony Harryho Maguirea vyvrcholila, když jeden z nespokojených fans vyhrožoval fotbalistovi bombou u něj doma. Zdravý a aktivní život je skvělý. Hýbej se pravidelně a tvoje tělo ti poděkuje. Já cvičím ve Form Factory. Ať už chceš makat na síle, nahonit kondičku na kardiu, cvičit s vlastní váhou, skákat přes švihadlo nebo vyházet ruce s bojovníkem oktagonu. Všechno je tady možný. V Praze jsou hned na 14 místech a pobočky najdeš i v Brně a v Ostravě. První vstup navíc budeš mít zadarmo. Pojď do toho a uvidíš, jak ti pohyb zlepší život. No a k tomu makání je potřeba i nějaká ta suplementace, že jo? Já v téhle oblasti nedám dopustit na Brain Market. Největší e-shop pro zdravý životní styl. Pomůžou ti při cvičení, při hubnutí i nabírání, když řešíš imunitu, stres, hormonální rovnováhu nebo třeba kvalitní spánek. Doporučuji třeba Performance Magnesium, hořčík s tou nejlepší vstřebatelností, yerbu mate pro soustředění při práci a na večerní relaxaci pak třeba tuhle novinku Mood Booster. Tak se koukni na Brain Market a s kódem Oliver10 to budeš mít i o něco levnější. I když na Anfield Road nebo na Camp Nou ještě pořád s láskou vzpomínají, jaké skvělé góly v jejich dresu nasázel, ani jméno Luise Suárez nemůže celá řada fotbalových fanoušků dodnes slyšet. Fotbalista je to skvělý, o tom žádná, ale sem tam nějaký ten faul prostě zkusil přifilmovat. Při zpracovávání míče si umí pomoct i rukama a právě rukou na mistrovství světa 2010 zachránil Uruguay před vypadnutím. Suárez tehdy nenáviděla celá Afrika, protože Ghana byla posledním africkým týmem v turnaji. No a pak jsou tu samozřejmě Luisitovy kanibalské vložky. Jednu předvedl v zápase proti Chelsea, když kousl do ruky obránce Bronislava Ivanoviče a nebylo to poprvé ani naposled. Kousal i v předchozím angažmá v Ajaxu Amsterdam a také na šampionátu v Brazílii, kde se zahryzl do ramene italského obránce Chiellinho. Co fotbalistům rozhodně nepřidá na kreditu, to je simulování a především v takových případech, kdy vás u toho ještě jednoznačně chytí kamera. Jedním z největších a nejprofláklejších adeptů na fotbalového Oscara je pak barcelonský herec Sergio Busquets. Stačí, aby se na něho protihráč ošklivě podíval a už se válí po zemi. Často ochotně padal na trávníky po sebe menším kontaktu a aby toho nebylo málo, dokonce to i přiznává, když si prohlásil, že na simulování není vlastně nic špatného, je to prý znakem chytrosti. Tímto výrokem proti sobě popudil i spoustu fanoušků, kteří do té doby jeho excesy blahosklonně přehlíželi. Z dějin fotbalu ovšem nikdo nevymaže jeho teatrální vložku z utkání Ligy mistrů proti Interu Milan v roce 2010, kdy se svíjel na trávníku po zákroku Tiaga Moty a po očku sledoval, jestli sudí jeho výstup zbaští. No, zbaštil. Mota dostal červenou kartu. Ze simulování býval často obviňován i Neymar, ale je tu i tábor diváků, kteří jsou toho názoru, že minimálně v polovině případů padal na trávník prostě proto, že ho neudržely jeho tenké nohy. Co ale fotbalové fanoušky směrem k Neymarovi rozčílilo mnohem více, byl jeho útěk z Barcelony. Tehdejší trio Messi, Suárez, Neymar bylo fantastické a byla radost sledovat. Jenže Neymar se nechal zlákat francouzskými penězi a uprchl do Paříže. Tam si sice viděl opravdu královský pytel zlaťáků, nicméně do kabiny nikdy nezapadl. Jeho výkony šly dolů, na trávníku se častěji válel, než aby po něm běhal, soloval a hrál sám na sebe. I když si nakonec z Paříže odnášel docela solidní čísla, fanoušky zůstal spíše nenáviděný. Své hejtry má v novodobé éře fotbalu rozhodně i hvězda Realu Madrid Vinicius, kterému je vyčítáno agresivní jednání na hřišti, provokování soupeřů i fanoušků, zesměšňování při oslavách gólů a tak podobně. Mezi nenáviděné fotbalisty pak patřil třeba i australský brutalista Kevin Muscat, který si svoji nechvalnou pověst vysloužil plným právem. Jeho průchody agrese na hřišti se brzy staly postrachem všech okolních protihráčů, což samotný hráč s gustem podporoval rozličnými výhruškami. Takovému Ashleymu Youngovi prý přímo na trávníku řekl, že když se mu pokusí utéct s míčem, zláme mu obě nohy. No, sympaťák. Takových nenáviděných fotbalistů je na světě samozřejmě celá řada. Své odpůrce má i Cristiano Ronaldo nebo Lionel Messi. Mnoho odpůrců měl během kariéry sebevědomý Zlatan Ibrahimovič nebo třeba rozmazlenec Mario Balotelli. A když bychom se podívali do Česka, určitě nás jako první napadnou jména spartianského bouřliváka Tomáše Řepky nebo problémového synka z Plzně Davida Limberského.
Tohle byl výčet některých z těch nejnenáviděnějších fotbalistů. A kdo je na vašem seznamu? Napište mi to dolů. Fotbalových videí je na tomhle kanále hodně, tak se podívejte třeba na fotbalové smolaře nebo na přehled nejpamátnějších gólů českého fotbalu. Díky za like, díky za odběr a uvidíme se zase příště. Tak čau.